Dámy a pánové, vítejte na fasádě Casa Margariteña. Pojďte dál, ať vám ukážeme, jak to tady u nás vypadá. Takže tady vstupujeme na recepci, náš recepční José Carlos. Dobrý den, vítám vás. Tady. Takže tady máme náš grill, na kterém děláme velké grill party, kterým se tady říká pariády. A tady je náš bazén se sladkou vodou. A hned naproti, kousek dál, je takový větší bazének se slanou vodou. Pojďme dál, podíváme se, jak to u nás vypadá na pokoji. Takže pokoj číslo jedna, pojďme dál. Každý pokoj samozřejmě má své příslušenství, to znamená sprcha, záchod, teplá voda, studená voda, jakákoliv voda. A tenhle pokoj má ještě výhodu, že má další pokoj, kde se může spát na moře, a dole je kuchyňka, kde si můžete ohřát, uvařit, co potřebujete. A samozřejmě druhé příslušenství, druhý záchod a sprcha. Takže takhle tady žijem a na zbytek se budete muset přijet osobně. Mm.